Čau Andrej, vítám tě u druhého pořadu, který ti má ukázat, jak to dole u nás, u normálních lidí vypadá. Co se ti nepovedlo minulý týden? Covid gastro nefungoval, jenom ve středu, pardon. Slíbili jste vleky, neotevřeli, no a co? Otevřeli jsme hospody, poslali jste na nás komanda, zavřeli jste nás. A hlavně co ty čau lidi, dítě to plný lží. Že nás nemlátíte na demonstracích? To snad nemyslíš vážně. Vy nás nemáte mlátit na demonstracích, ale bohužel mlátíte. Ale... Diví se polovice sester a zdravotnímu personálu, že se nechce očkovat? Zamysli se nad tím. Veřejně nám přiznáš, že větší polovina, která se nechce očkovat, tak je středoškolsky a vysokoškolsky vzdělaná. No tak přemýšlej nad tím proč. Tak dneska se zaměříme na testování a testovací centra. A jak to dneska máme? Testovací centrum je dneska zdarma pro lidi, kteří se můžou testovat jednou za 5 dní. A pokud se bude testovat polovička národa, tak je to pěkných 25 milionů lidí za pracovní týden. Zdravotní pojišťovny platí za jedno testování 1500 korun. A představ si, Andrej, kdo to vlastní? Znáš určitě Pepu Janova. Je to správce Hartenberg Investment, tvýho fondu. Dal jsi tam 5 miliard. Pěkná práce. No a ten vlastní Future Life. A ten vlastní Video Diagnostic. Tahle ta parta má pod sebou asi 17-18 testovacích center. To najdeme poměrně rychle, z 300 testovacích center, to není nic tak strašného. A za to ti asi nikdo hlavu neutrhne. Problém je ale Marcel Toporčák, který je ředitel týhle Video Diagnostic. No a ten šéfuje firmě Medicon. A ta má pod sebou ten zbytek testovacích center. Takže 3/4 testovacích center v této republice spravuje tvůj fond. Každý den z každého člověka, který se nechá otestovat, ti plynou peníze z našich kapes a z kapes pojišťoven. Tahle ti nepřijde na blití? Druhý téma je pes. Pes a náš 5. stupeň. Už ani nevím, kolik dní jsme ve 4. stupni a nic se vůbec neděje. Přemýšlel jsem o tom, proč to celé tak je. Vy nám říkáte, jsou stále plné nemocnice, 6000 lidí. Ale já si říkám, že celý náš národ platí sociální a zdravotní pojištění. A vy jste tady od toho, abyste proti covidu bojovali ne tím, že nás zavřete, ale že připravíte to zdravotnictví na to, že tam bude moct být víc než 6000 lidí. Blatný mění psa každý den. A hlavním důvodem je, že pořád máme plný nemocnice. Ale já jsem to říkal už minule. Nemocnice jsou prázdný, ale není personál. Udělejte něco pro ty sestry a pro ty doktory, ať se vrátí domů. Ať se o nás zase starají. Ale jestli o tom budete pořád jenom mluvit, tak budeme zavřený a naštvaný. Tak Andrej, ještě k té víkendové akci. Policie v Ústí nad Labem. 12 policejních aut, Antonů. Osobních, to, co jste měli v okolí. 28 policajtů, zásahová jednotka. Nehonili drogovýho bose. Stala se tam ještě daleko horší věc. Jeden živnostník si otevřel svoji restauraci. Víš, kolik tam bylo hostů? 3. Celá ulice zašpérovaná policajtama, po jednom pouštěli lidi na petiční místo. Kolik to stálo peněz? A kolik bylo policajtů v Teplicích? Na mejdanu policejního šéfa Ústí a Libereckého kraje, pana Husáka. Nikdo. Docela logicky, co by tam dělali, když tam byl Husák. Policie má na dveřích napsáno pomáhat a chránit. Ne bát se a utlačovat, nebo mlátit, jak říkáš ve svým čau lidi. Jsou to naši partneři, který mají být strážcem práva a ne tím, kdo je porušuje. Každý policejní zásah má být přiměřený. 28 policajtů na 3 lidi. Jestli jsi se dobře koukal,
do krizového zákona 240, sbírky z roku 2000, tak tam o přestupcích právnických osob, kteří otvírají svoji restauraci nebo jakýkoliv jiný provoz, není ani slovo. Tudíž není možný, aby policie toho člověka nakonec zatkla a odvezla do cely předběžného zadržení. Dostali jsme se do 88. roku pod tvým vedením. Co dělají ty policisté, kterým Hamáček říká zatlačit, zavřít, vyhnat, když přijdou domů a svojí rodině řeknou, tak jsme toho ubožáka dostali. Mrčel nám tam na kolenou, ale nakonec jsme ho zavřeli. Nemá si co otvírat svoji hospodu. Myslíš, že tohle říkají? Ne. Zvracejí do umyvadla, protože jim z toho špatně. Tak Andrej, vím, že tenhle pořád děláme hlavně kvůli tobě, ale mám tady taky vzkaz pro obyčejný lidi. Všichni vy, kteří máte provozovnu, obchůdek, restauraci, fitness, nebo vy, kteří máte bazén, otevřete. V současné chvíli vám za to nic nehrozí, dokud Andrej nevytáhne drakonický zákon, který leží v poslanecké sněmovně. A až otevřete, stůjte hrdě ve svých dveřích a čelte tlaku policie. Protože policie nám má pomáhat a chránit. Na závěr bych ti chtěl říct, Andrej, že nechci, aby mezi náma vznikla jakákoliv antipatie, je to pořád jenom výměna názorů. Chtěl bych vzkázat taky Markovi Prchalovi, dělejte něco s tím Čau lidi, teď to má sledovanost necelých 6 tisíc. Zkuste tam dát trochu pravdy, trochu něčeho, co ty lidi zajímá. No a budu se na tebe těšit příští týden s pořadem Čau lidi a čau Andrej. To byl Prchal.